Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Na přelomu 11. a 12. století začali Přemyslovci čím dál víc porušovat zákon seniorátu. Nevíte, co to je? Hned vysvětlím. Knížetem byl vždy ten nejstarší z Přemyslovců. Takhle krásně to až na drobnosti fungovalo do konce 11. století. Pak na přemyslovském trůnu nastalo rychlé střídání. Po smrti Vratislava II. Nastupuje na trůn krátce Konrád, pak Břetislav II. Přemyslovskou vládu tehdy ohrožoval mocný rod Vršovců. Všude samý Vršovec, už mi lezou na nervy. Vršovci ven! A teď konec politiky a vzhůru na lov! Poté, co Břetislav odstoupil z funkce, usedl na trůn Bořivoj II. Vraťte se k nám, milí Vršovci, přátelé naši nejmilejší. Jako další se trůnu zmocnil Svatopluk. To je zmatek. Určitě za to můžou ti Vršovci. Na Vršovce! Tak to bychom měli. Vysoká politika má zkrátka své zákony. Budoucnost patří nám, Přemyslovcům! Řek moc moudře, co? Vladislav I. zemřel roku 1125 velmi neobvykle, totiž přirozenou smrtí. I to se někdy stávalo. To byl zase zmatek, co? Ale Soběslav, ten to příště srovná.